je tam. Vidíš to? Tam není. Ukaž. A je tam? Dobrý jsme. Tak já si myslím, že dnešní se máme spadit. Taky si myslím. Tak já to asi můžu vypnout. Asi jo, jdu už. Co budem dělat? Nedávno jsem někde, myslím, hej, na Instagramu jsem viděla, myslím, takový post, jak nějací typci vyvávali ducha jménem Fernando. Vyvolávání duchu. My dva. Teď. Jako vážně? Tak jako, za pokus nic nedáme, a proto aspoň sranda. No dobře. Je to vlastně jako vždycky. No. Tak, co budeme tomu Fernandovi potřebovat? Takže, potřebujeme 4 ruličky od toaleťáku a oba dvě jeden na černo. To by neměl být problém. Potřebujeme hrnec. To taky ne. Potřebujeme jar, který smícháme s vodou. Mm-hmm. A potřebujeme kytku. A jakoby nějak to smícháme v tom hrnci a ruličky teda budou po okraji hrnce, což... Myslíš, že venku sežneš nějakou kytku? My můžeme zkusit, když tak vezmu trávu, třeba to bude fungovat, možná to bude trošku posížené, ale bude to fungovat. Jo, ok, že to má pirát. Dívej. Takové jako zajímavé to je. No ty jo. Jsi přepušný. Tak přepušný, super. No, a jak to je teda, řekněte, vyvoláváme Fernanda. Jo. Dobře. Zajímavé. Takže jenom vyvoláváme Fernanda. Dá se to tak jako zařovat polovičně. Mhm. Váme Fernanda. Jo, počkej, tady to pokračuje ještě. Váme Fernanda, pokud se nám pokusí zjedná znamení. Pokud si zde na znamení? Jo. Dobře, tak ty půjdeš hledat kytku a já? Jo. Okay. Tak já jdu teda hledat kytku. Dobře. Dobrá, tak já vyrážím. Mm-hmm. Tak já jdu pro ten hned. Tak, to by to mělo být někde, ano, takže já vezmu, to by mohlo stačit. Tak, je, hele, jar. Tak, super, a vodu. Tak, prdnem do toho jar. Zamíchám to. Hustý. Tak. Já si myslím, že vyšla v pohodě. Tady tahle tady nějaké hezký hodně. Myslím, že bude stačit nemá listy, ale nevadí. Já mám teda kytku, jak seš na tom ty, když si tady točíš? Jo, já už mám nachystané všechno. Dobrý, tak jde vyvolávat. Tak tady, to mělo být po okraji, že? I jo. Takhle asi? Vypadá to tak. Tady to bych teda vzal i s tím. Jo, dobře. Vypadá zajímavě. No. Mám trošku menší hned, tak můžu tam hodit tu kytku, já? Jo. Takže, házím. A máme říkat hned, jo? Dobře. Asi jo. Na to. Jo. Fernando, ukaž se nám. Jo. Ježi, já jsem blbec, no tak ještě jednou. A to už tam můžeme nechat tu kytku, ne? Už nemusíme házet doma, dobře, že ještě jednou. Jo,
Ježiši. Fernando, Fernando, ukaž se nám, pokud jsi zde, dej nám znamení. To nic nebylo. Další dvě? Co to necháme? Jo. Čau. Super, jdem. Jsou těžké dveře. Taky. Hej, to už je tak pozdě. To myslíš, že jsme na tom počítači hráli tak dlouho? Tak možná to je trošku jde. Ještě to vyvolává. To si nebudem připomínat. Připomínat. To vyvolává. Asi někam jdem, ne? Jdem. Hej, chceme jít přes ten les? Asi jo, no. Jako po tmě? Tak, nemáš baterku v mobilu? No počkej. Jako, mám. Taky. No. Jako tady asi stejně žádná jiná cesta nevede, jak jsem mám nějak 30 až 40 minut 8. To je pravda. To jako se nám nevyplatí. Tak jde. Jdem. Co to je? Lampiony. Tak jako to vím, ale co ty děláš? No, bude tady lampionový průvod, což by znamenalo, že tu jsou i nějací lidi, takže tu nejsme sami. A nebo... Nebo je sežralo nějaké monstrum, po případě Fernando. Ty fakt blbá. Mm-hmm. Tak asi si je vezmu. Taky můžu. O. Koukám. A já půjdu asi po tamto cestě. Já po ní jdu, ty si nikdy nikam otevřeš. Čípná. Co to bylo? Hele, to mohla být jenom nějaká veverka. Jako to je pravda. A tak to já... už je divný. Můžu to mít podívat? No, asi jo. Jo? Asi jo. Dobře, tak zůstaň u toho stromu a já pak dojdu. Jo, ale spěchej prosím. Jo. Hej, kde seš? Haló. Nevím, ty vážně. Haló. Hej. Haló. Což blbě. Ty nejsi normální? Proč? Jako když ti řeknu, ať zůstaneš tady u toho stromu, no. Ať na mě počkáš, no. Tak to neznamená, že máš jít jako někam pryč a pak na mě bafnout. Sorry, no. OK, jedna otázka. No. Kde je ta cesta? Jo, to kdybych věděla. Taky dobrý. Já tě fakt jednou zabiju. Sorry, no. Hele, uklidíme se. Musíme tu cestu najít. Někam se prostě vypravíme ven. Jo, takže půjdeme... Tam nebo tam? Tudba půjdem? Asi jo, tam bylo to džiny křupnutí. No, radši. Dobrý den, můžeme se vás na něco zeptat? Ježiši! Čau Ani, jsi to ty? Jo, čau. Čau. No, zdravím. Co ty děláš? No, já nevím, asi s tím dělám. Tak pro vytrat se před paní Asi Liža, ale jak si jako úplně, že ztratila. Tak to mi taky. A takže asi nevíš, kudy vede cesta ven, že předpokládám. Tak jako, ne no. Jo. Jako, snažím se to tu najít jako dlouho. Nechci zadat s námi? Hej, tak jako klidně. Taky už mi nějakou cestu. Dobře. Jo, tu něco najdem. Tak třeba jo. Ne no. Dobře, to se stále. Mám pivo. Kde cesta? Kámo, nevěříš! Hej!
dáte to zjít pěkno. Co to je? Že by to je blbost. To jsem se musel škrábnout, o co? No, musel jsem se škrábnout, no, ale zavolám jí. No, co se děje? Už se žalo Fernando? Nedej si se o srandu. Měl jsem noční můru a mám nějaký šrám na ruce. Ty jsi asi škrábla, co? No tak jako... V to taky doufám, ale přeci jen nechceš se sejít. Dobrá, tak v kolik? Za 20 minut u tebe. No dobré, a ani si ta s tím vlastně nemá nic společného, že? Taky si myslím, tak já budu vyrážet. Dobrá, tak čau. Čus. Nazdar! Čauky. Tak ať prošel, kterou právě vyražíš. Já. Tak povídej, co jsi myslil. Hej, no, nesedal jsem. Kdy, já jsem byl v lese. Běžel jsem v lese. A mě Fernando. Nejspíš. No. Jako je to taky divné, že Fernando zrovna. A tak víš, jak vyvolat toho. No. Včera. Včera. Když jsem byl, jo. Jo. No ano, a tak já jsem to kopl. Tak se ke mně přiblížil. Já jsem ještě zdrhl. A tak jak se... A to se zakopl. No. A? No pak jsem se probudil na štěstí. Aha. Jo. Jako? A z toho, a potom jsem si všiml toho šrámu na ruce, takže ukázal. No. Taková, že budu se si vyspíkat nebudeš? To asi se to zvíme. No. Ty jo. Co se zajímá ještě, když jsme tohle Fka? Takže z toho jsem usoudil, že to byl Fernando. Jako povím ti, že to je zajímavý se. A i ten škrabanec je zajímavý, ale furt nevím, co chceš teď po mně. Tak možná... Nechci si to zase podívat. Tak jaká se můžu. Jo. Díky, seš kámoška. Tak jdem. Tak jdem. Já to tu nechám. Určitě se sem vrátím. No. No, tak mám kámoška. Tak jdem. Tak jdem. Tak jsme tu, asi chceš jít do lesa, předpokládám, že? Nebylo by to špatný. Tak jdeme. Tak jdeme, no.
nechápu, co ten lockdown jako znamená. Já taky ne, myslím, že to něco nechci. Nevím, ale jako asi to nikdo nechce, že jo, logicky. Protože pokud by to bylo to, co v březnu, tak to prostě nechce. To jo, určitě ne. Ty, počkej. To je... Ani čátek. Tyvo. Co ty dělá? Myslíš, že... Fernando? Nezdá. Jak zavolám? Počkej, mě přišel stůl. Dobře. Aspoň kdo mi tam píše. Hle, Michal. Ty, máme asi menší problém. No. Ana byla před 12. Podle SnapMap byla před 12 hodinama tady v tom lese. Jako, počkej, jakože tady. No tak, prostě v lese, jako ta GPSka zase nebude jako ne. Tak já jí zavolám. Je nám líto, ale s volným číslem se nyní nelze spojit. Je buď vypnuté, nebo nedostupné. Zkuste to, prosím. Tak co? Nezvedá to. Myslíš, že jsem vracela? Tak jako u ní nikdy nevíš. Ale proč? Nevím. Tak budeme jí hledat tady prvně nebo u ní doma? Tak jako logičtější by to bylo asi tady, že? Ale že by se mi nějak extra chtělo se říct, úplně nedá. No, taky se mi nechce, ale je to naše kamarádka. Hm, to jo. Tak jdem. Tak jdem. Ani! Ani! Kde jsi? Jsi tu? Haló! Hej! Ani jo! Ani! Aničko! Tam někdo je? Co jsi nějaký bezdomovec? A co když to je Ana? Ale... Jak... Vezmu si klacek pro metá opatrně. A však bráv. Jo, přesně tak! Jaký ninja budík, já! Přesně! Haló? Ani! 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 Jsi to ty? No tak asi jo. Prosím tě, co se ti stalo? Já nevím, já jsem... Pojď ne, spolu. Jo, dík. Nevím, jak jsem si narazila. No, dobře. Já jsem si narazila. No, a já všem, jak se stále? No, já nevím, já nevím. No, tak jdeme domů. Začneme debatovat. Já si ty nejdík nechci. Chci do štěťuku? Jo. Já zase běžu žurát. Já leduju teďka. No. Mhm. Teďka budu střih. Dám si. Taky. O. Ani co? Mhm. Ty máš normálně štěstí, že jako se ti to jako to... No, to asi jo, ne. Nerozumělá ta hlava. Takže prosím tě, drž si to. Jo. Tak mám nic toho popladu, to bude trošku růže. To nevadí. Nevadí. Co to se dostalo? To tak co se stalo? No, nevím, šla jsem do lesa a najednou se ozvalo za mnou křupnutí, tak jako se oblíbla, že jo, a viděla jsem prostě jako osobu tam prostě v dálce, že jo. Tak jsem začala utíkat, ale zakopla jsem. To asi není nic nového u mě, že? No. No. Tak jako jsem se otočila a ne, jako začala to na mě mluvit. Nevím, co to bylo. Že? Tak jsem se zvedla a začala jsem zase utíkat. Jenomže při mojí smule jsem zase spadla. Takže... A dám, že se toho nepamatuji. Tak je to zajímavé. Jako... Děkuji, Ona. Hele, prosím tě. Ty si běž teďka domů odpočinout. No. A večer se přijde. Dobre. Já tě čím napíšu. Jo, já si to s tím napomal už. Dobrý? Ne, dobrý, to už to přijde. Dobrý, jak to zabývat tě? Se vyběte na nějakou ta cestě. Dobrý, tak čau. Dobrý, čau, čau. Ahoj. Ahoj.
Nějaký tady upozornění mi chodí. Instagramy? Vidím nějaký žlutý vykřičníček, co se stalo zase? Já jsem nič problém. Jaký? Nevím to. Ukaž. Asi dva dny od toho, jo, jsem ti ukázal ten příspěvek, tady toto. Chce se zažít, no, Fernanda. Ano. Jak jsem podle toho vyvolal. Asi od dva dny později tam přijel lepší příspěvek. Jak to teď popovali, kde s tím žlutým vykřičníkem. Kde se píše, že se to vyvolala, je to real, ale dá se to odvolat a je to složitý proces. Jo, dobře. Takže jako mi teďka oznamuješ, že je to nebezpečný, že jsme to neměli dělat. Ano. Aha, jo, super, to je dobré, že to oznamovat den po tom, co jsme to udělali. Jo, jako vlastně den po tom. Ale četl jsem teďka, slyšel jsem od tebe teďka, že to jde odvolat. Takže jak? Všichni, co s tím mají něco společného, no, tak musí na první místo setkání s Fernandem, což je u nás ten les. Yep. Jo. Te, jo, kde to bylo, ale? Tam na tom jo. Jo. Jo, jo, jo. Jak jsme rozsvítali na pion. Mm-hmm. Jo, jo, tam někde, no. A já si musíme vstoupit do kruhu. Ano. A chytit za ruce a společně říct Fernando, odejdi. A fakt jako nějaký úplně jako, že ho chceme úplně odvolat. Tak to je jako jednoduchý docela. Je to jednoduchý, nevím přijám, že to je složité. To já taky netuším. Vůbec. Uvidíme. Jako pro mě je to až tak jednoduché, že to zvládneme. Já myslím, že škoda. Až nemusím oznámit ani teď, nemusíte. Jo. Super. Tak jo. Tak asi počkáme, než přijde, no. Ale asi bude dobře, to je ten celá zima. Tak jde. Souhlasím s tebou. Takže určitě by ti něco našel a využil. To je mi možný. Dobře. Už to je tak na něm vyká. A když je tam? Nevím. Že by? Aha. Jdeš tam ty? Tak jako, asi no. Co mi zbývá? Já se tam sedě. Co mi zbývá? No, může. Deset tady, jak není je hodná. Ale! Nazdar! Ale, čau. Jdem na to? Jo, jdem na to. Ale se nedočekáme. No. Já vím, trošku jsem se zdržel, musel jsem ještě něco nakoupit. Jo? Jo, jo, jo. Jak maminka říkala, no. Maminka, jo. Tak ti maminky zakázal. Tak jdem.
bude jako... Au! Myslíš, že to bude fungovat? Nevím. Au, bude to doufat. No takhle hlavně je to to místo? Jo, jo. Jak běžně, jo. No, to asi nějak taky zádu, co tam bylo, že? Jo, jo, jo. Tak prosím, pojď. Takže. Jak to bylo? Fernando odejdi? Fernando odejdi. Jo, Fena, jednou tam bylo. Jednou tam bylo, myslím. Jo, jo, hej. Jo, jednou. Jednou, jo. Fernando, odejdi! Fuj! Tak co za magický cíl bylo? Myslím, že to fungovalo? Já nevím. Snad jo. Tak snad, snad jo, no. No jo, tak teď už jdem jde dom a máme klid. Máme klid. Tell them, but I'm sorry.